Dobrý večer, tak samozřejmě hodnocení není milý. Dneska prohráli jsme, byť jsme do zápasu vstoupili aktivně dobře, několikrát jsme zaměstnali brankaře Nicu, ale nic nám tam nepadlo. Soupeř potom na můj vkus měl moc střel ze střední vzdálenosti, samozřejmě trojice nebo čtveřice, hlavně Černý, Vacek, Janošek a Hlavatý nám dělala problémy v tom středu hřiště. Jedna střela skončila v brance, my už jsme od poloviny poločasu nepůsobili úplně kompaktně a druhý poločas jsme se tlačili do té koncovky víc, byli jsme důraznější, byli jsme aktivnější. Bohužel momentálně náš problém je produktivita, kde ze tří kol máme jenom jednu branku, střelenou Tomičem ze střední vzdálenosti. Dneska jsme měli 12 rohových kopů a až na vlastně dvakrát Šimka, který hlavičkoval nad branku, jsme neohrozili brankaře soupeře při naší vejškový, bych řekl, skladbě mužstva. Je to špatný, takže momentálně produktivita velmi slabá. Díky, vaše dotazy. Chybělo mi tam všechno. Chybělo mi tam bojovnost, nějaká myšlenka. Budeš mi to rozporovat? Tak nebudu ti to úplně rozporovat, dneska to nebyl náš zápas. Nebyli jsme dobrý ani bez míče, ani s míčem. Prohráli jsme spoustu soubojů, soupeře musím pochválit, hrál velmi dobře. Mimo jiné hrál velmi dobře už v Liberci a velmi dobře proti Slávii. Takže určitě to není tým, který je potřeba odepisovat, musí se s ním počítat, ale těžko to budu nějakým způsobem vysvětlovat. Momentálně to takový, že tenhle zápas nám nesedl. Nemůžu říct, že by hráči nechtěli, ale zdálo se mi, že soupeř byl v těch soubojích lepší než my. Překvapili teda Pardubice? Nedá se říct, že by překvapili, protože stejně tak hráli v Liberci, stejně tak hráli proti Slavii. Proti Slavii, kdyby brankář Kolář nechytil tutovku, tak ten zápas asi skončil jinak. Takže mají opravdu velmi šikovný záložníky, který jsou v tom středu hřiště nahoře. Černý je pořád ještě neoddělitelný od balónu, takže my jsme věděli, co budou hrát. Možná že jsem čekal, nebo jsme čekali, že stoperská dvojice nebude až tak kompaktní a silná, jako byla dneska. Dneska hráli skvěle a samozřejmě strašně jim pomohl příchod brankaře Nici, který tu jejich hru sklidní a který tam donese zkušenost. Tak dobrý večer. Dneska bohužel se mi to vůbec nehodnotí dobře. Od nás až jako šílená první půle, v který jako nemůžu najít nic pozitivního. Byli jsme málo agresivní, byli jsme všude pozdě a kvalitu to taky žádnou nemělo. Takže první půle jako hodně špatný a do druhé půle jsme šli s tím, že to prostě musíme zlepšit. Řekli jsme si něco k tomu, jak chceme hrát a asi se to trochu zlepšilo, ale Pardubice bránili důsledně a my, když jsme tam něco vypracovali, tak jsme v tom zakončení měli často i smůlu, že to tam prostě nespadlo, takže dneska takhle. Dobře, díky. Dotazy? Si můžu, v obou čase byl nějaký žov v kabině, nebo něco jste si vyříkali, že ten první počas byl opravdu hodně špatný? Jo, tak bylo to potřeba si k tomu něco říct, takže tam padly nějaký důraznější slova. Bohužel to nevedlo dneska k bodům, no. Tam ale ten druhý počas možná začátek trošku aktivní, ale pak už to asi možná sklouzlo do toho prvního počasu, ne? Jo, máte pravdu, že jako to nějakou velkou kvalitu taky nemělo v té druhé půli, bohužel, ale nějaký šance tam byly, jako gol se tam dát dal, ale bohužel to nespadlo. Co z toho zápasu? Něco si vzít, nebo co nejvíte se nejde zapomenout a soustředit na to, co bude? No, jako musíme si to určitě rozebrat, protože tam jako po té herní stránce byly chyby a to nasazení, to je jasný, to musíme my sami si v kabině říct, proč to nefungovalo a takhle prostě hrát nemůžeme a my si musíme každý sám šáhnout jako do svědomí, protože takhle to nejde, jako se vší úctou k Pardubicím, je to tým, který chceme jednoznačně porážet a přehrávat hlavně. Co